Chrousti v rozletu jsou na oblíku, ale fouká skoro čistý jihovýchod, tak jdu raději na ranou. V bezovačném dni startuji krásně do intervalu, což potvrzuje i Pepa, který říká Martinovi, že to zrovna jde. Vzduch je velmi neklidný, chvíli po startu mě z ničeho nic bere asi 5kový stoupák a mám pocit, že visím někde za kšandy. Následný předstřel brzdím, ale asi málo. Pepa na mě křičí ze země, bohužel neslyším co. I po přistání mi ostatní říkali, že se o mě báli. Naštěstí situaci zvládám bez dalších následků. Nechci dávat řidičky až pod zadek, ale příště budu muset přestřel brzdit víc. První stoupák mě bere na milou, tak se rozhoduji mezi dalším pokusem o ranskou maturitu nebo záfukem. Čím jsem výš, tím silnější fouká vítr, tak to vidím spíš na záfuk. Další stoupák, který hned chytám, to rozhoduje za mě. Za letu kontroluji Ace View a zakázanému prostoru LKP 8 se bezpečně vyhýbám. Přes lom u bíliny se mi fakt nechce letět. Děsí mě představa, že tam někde v rotoru budu přistávat mezi obří stroje. Ale bere mě další stoupá, tak si nad lom přeci jen troufám. Vždy ale tak, abych z něj dokázal odletět. Lížu u toho asi trochu vršek LKMO, ale rychle z něj vylétávám. Mezi lomem a osekem je velký les bez možnosti přistání. Snáší mě nad něj vítr, ale vzhledem k tomu, že místo souvislého lesa vidím jednotlivé stromy, tak radši letím po jeho okraji. U Loučné si už vybírám místo na přistání, když mě náhle bere krásný stoupák. Na špičák je trochu neklidný, jako dnes ostatně všechno, ale na Vlčí horu je jako beránek. Vario pípá jak šílené, křídlo je přesto v klidu a mně se daří krásně točit. Přelétám Moldavu a na mapě kontroluji, že už jsem v Německu. Přistávám 6 km za hranicí u Schönfeldu. Přistání si za rámeček nedám. Letím po větru a chci točit doprava, abych odletěl z pastviny, nad kterou jsem. Vpravo je ale mírný svah, takže vidím, že už to nevytočím. Než mi dojde, že by bylo lepší zatočit doleva a přistát na pastvině u kráv, tak už jsem na zemi pěkně po větru. V dálce vidím, že se krávy jdou podívat, co jim to tam přistálo, tak beru padák do květáku a podlezám elektrický ohradník. Když krávy vidí, že beru roha, tak některé dokonce trochu popoběhnou, ale naštěstí to stihnu. Druhá část dobrodružství právě začíná. Píšu do skupiny, jestli by mě někdo nevyzvedl. Vítěz se nabízí, ale bohužel má v sobě 3 piva. Přes Pavla Janečka mi ale domlouvá Švimbyho, který by mě mohl vzít, prý se mi ozve. V Schönfeldu jede nějaký autobus, ale rozhodně ne do Česka. Navíc nemám žádná eura, jen kartu. Jdu tedy pěšky a u toho stopuji. Po chvilce mě bere paní, ale asi jen 500 metrů ke křižovatce, kde jede na opačnou stranu. I za to jsem ale děčný. Danke schön, auf Wiedersehen. Jdu dál a po několika kilometrech potkávám německé cyklisty, kteří poznávají paraglide na zádech a anglicky se mě ptají na let. Prý byli v sobotu taky na rané. Příjemné setkání. Za dalších několik kilometrů mi sestavuje dodávka a bere mě skoro až na Moldavu. Já sice neumím německy a řidič anglicky, pochopí ale, že jedu do Česka a zastavuje mi na příhodném místě. Do Moldavy dojdu kilometr pěšky a konečně se mi podaří spojit se Švimbym. Ten má krmící a jiné rodinné povinnosti, ale slibuje, že asi za 45 minut vyrazí. Čas využívám k tomu, že dostupuji do hrobu. Bere mě milý pán, který má bohaté zkušenosti s létáním. Prý už letěl v balónu, skočil s padákem a letěl ultralightem, který i chvíli řídil. Dostal to ke 40., 50. a 60. narozeninám. Ponoukám ho, ať si k 70. nechá dát let paraglidem na tandemu, tak se směje. Volá Švimby, tak mu říkám, že budu čekat v hrobu. Díky tomu, že nemusí jet na Moldavu a zpátky, tak mě bere až na ranou, i když původně chtěl jet jenom do mostu. Cestu strávíme příjemným hovorem o jeho 10letých zkušenostech, několika krizových situací, kterými prošel, a o mém začátečnickém štěstí. Švimby, 1000krát díky za ochotu a za odvoz. Víťo, tobě taky za organizaci této záchranné operace. Ani tím ale akce nekončí. Když jedu domů, volá mi syn, ať si pustím Evropu 2. Song za trest. Pozor, pozor, tady je Evropa 2 a středeční song za trest. Nebudeme otálet, zvedáme telefonní sluchátko a ptáme se, kdo dneska bude ten, který bude rozhodovat o tom, komu budeme hrát song za trest. Nebo... Halo, tady. Ano, tady Prokopa Krištof. Ahoj kluci, tady... Prokope Krištofe, tak povídejte, komu a proč budeme hrát. Tak budeme hrát tatínkovi,
že rád paragliduje a zaválo ho to někam jaksi do Německa. Takže vy jste doma sami, protože táta prostě někde lítal a ono ho to fouklo do Německa? Jo. A odkud letěl? Odkud voláte? Teď nejsme v Praze, ale on na Ranou. Jo, Rana, to je na severu Čech, kousek od Loun. Ano. No počkej, ale to je jako relativně daleko do Německa teda. No, on už lítá díl a jako on klidně nalítá za den 50 km za jeden let. No to jo, ale to teda muselo pěkně foukat. Jo, to jsem včas chtěla. No, teď tam ještě jsou vlastně Krušní hory, aby se dostal do Německa. Jo, to asi jo, a zeměpis neumím. No kluci, a máte nějaké informace o tátovi? Je v pořádku? Neemigroval? Vrátí se do republiky ještě? Jo, tak doufáme. Jo, tak nějak. No tak to si užíváte, ne, že jste sami doma, to je pohoda. Jo, Jo, a za to teď možná poslouchá, tak ho pozdravujem. Ať se brzo vrátí. Ano, pojďte mu něco vzkázat, kluci. Táta poslouchá, říkáte, tak mu pojďte něco vzkázat. Ahoj tatínku, doufáme, že se brzo vrátíš. Budeme spát včas a splníme si všechny povinnosti. To je hezké. přesně. Kluci, a hlavně uklidte ty flašky od piva, jo, než přijde teďka. Rozchází. Tak čau. Ahoj. Ahoj. Song za trest. No a myslím si teda, že když tatínek na tom paraglidu se takhle vznáší, když si létá, tak tady je jasné, co bude dnes song za trest. No tak jdeme na to. Já se vznáším, já si létám nad zvukovou rychlostí. Tačka, jede. Ty bláho, ta Rana, to není zas tak vysoký kopec a vůbec nechápu, jak to mohlo fouknout až do Německa. No, zkrátka severní vítr je krutý, nebo v tomto případě jižní vítr je krutý, No asi tak to pravděpodobně. 100%. No, Já se vznáším, já si létám s radostí. Hanička Zagorová dneska jako song za trest na Evropě 2. Já se vznáším, já si létám speciálně od Prokopa, jeho bráchy, pro tatínka, který byl paraglidovat, ale nějak mu to fouklo a místo v Česku přistál v Německu. Ten důvod, proč jsme hráli Já si vznáším, já se létám, je geniální. Prostě to do něj fouklo a místo, aby byl doma s klukama, musí jet domů až z Německa, protože ho to tam prostě odfouklo. A dovedeš si představit ten pocit, když přistál na zemi? Myslel si, že je to jako třeba u mostu, jo, u vás na severu? To je kousek. A najednou slyší Halt! Was ist das? Halt! Das ist nicht! No to pozor, to letěl a dostal se do časové spirály. Ano. Rok 45 je zpátky. Tak další song za trest u nás na Evropě 2 v rámci Večera na maximum zase zítra kolem 8:45. Ale skutě!